Jsme v absolutním srdci Toskánska, v okolí městečka Montalcino. Montalcino vyrábí víno, které se jmenuje Brunello di Montalcino. Když si otevřete vinařské encyklopedie kdekoliv na světě, zjistíte, že Brunello je považováno za to nejlepší, co Toskánsko nabízí, a velmi často nejen Toskánsko, ale celá Itálie. Je to vrcholné vyjádření odrůdy Sangiovese. A pokud si říkáte, proč vedle mě je růže, jednak to na vinici dobře vypadá, a jednak je to do určité míry tradiční identifikátor toho, jestli ta vinice je v pořádku nebo jí něco napadlo. Tolik k růžím, nyní se jdeme podívat na ty velká vína Brunello di Montalcino.